Ztracený dopis. Jana seděla u okna svého malého bytu a dívala se na šedivou oblohu. Venku drobně pršelo, ale jí to bylo jedno. Před sebou měla starou krabici plnou vzpomínek. Vytáhla z ní zažloutlé fotografie, dopisy a drobné suvenýry. Jedna z těch věcí jí ale vždycky drásala srdce, nedoručený dopis. Bylo to už 10 let, co ho napsala. Byl určený Petrovi, její první lásce. Když ho psala, měla pocit, že je to její poslední šance všechno napravit. Psala o tom, jak jí mrzí jejich hádky, jak lituje, že mu nikdy neřekla, jak moc ho miluje. Dopis byl plný emocí, syrový a upřímný, ale nikdy ho neodeslala. Proč? Bázeň, stud, možná strach z odmítnutí. Uložila ho do krabice s tím, že to udělá zítra. Zítra ale nikdy nepřišlo. Petr mezitím odešel. Nejprve jen z jejího života, později i z města. Slyšela, že se odstěhoval do zahraničí, že začal nový život. Snažila se na něj zapomenout, ale vždy, když se vrátila k té krabici, dopis tam byl, jako němý svědek její nerozhodnosti. Jednoho dne, několik let poté, co se Petr ztratil z jejího života, zaslechla zprávu. Kamarádka jí řekla, že Petr zemřel při autonehodě. Bylo to jako rána do srdce. Chtěla křičet, plakat, ale nebylo to k ničemu. Dopis stále zůstal v krabici, neotevřený, nedoručený, nepřečtený. Teď, když seděla u okna, znovu ho vzala do ruky. Po tolika letech měl pro ní úplně jiný význam. Už to nebyla šance něco napravit. Byl to symbol promarněné příležitosti, varování, že čas nikdy nečeká. Jana zapálila svíčku, rozlomila pečeť a dopis si po letech sama přečetla. Slzy jí tekly po tváři, když si uvědomila, co všechno mohlo být jinak, kdyby tehdy jen našla odvahu. Pak ho pomalu spálila nad plamenem. Dívala se, jak se písmena mění v popel, jako kdyby s nimi odcházela i část její bolesti. Ale věděla, že něco zůstane navždy, hořkost, že někdy je, zítra, příliš pozdě.